No a teď vám ukážeme jednu netradiční psí soutěž. Jde o voříšky jádu a tak je jasné, že účastnit se mohli pouze kříženci všeho druhu. Čím tajemnější původ, tím lépe. A ještě tu máme pro vás sport. Bláznivá jízda úzkými uličkami Monaka skončila několika nečekanými nehodami a jedním naprosto očekávaným vítězstvím. Po páté ze šesti letošních závodů F1 se radoval Sebastian Vettel. Lukáš Bauer opět vyměnil lyže za kolo a jako každý rok se i letos vydal na 70-kilometrovou trať závodu Král Šumavy. Loni tady skončil druhý, letos mu to jelo ale podstatně hůř. Tak ze zpráv ode mě prozatím vše, já se zase dívám, co nás čeká dál, tak Michal nám prozradí počasí, jaké nás čeká, no taky koukám Pepek námořník, dnešní díl se jmenuje Pepkovy cesty, tak já vám k ním přeji krásné vstávání a k snídani, dobrou chuť, mějte se hezky.